Dobře. Víte něco zraven v Chicken Parku? Kolente. Já tu si celé jméno. Hm, se... Domazu. Kurva, ne. Přidej. Budu mi to opakovat. Jenom jak je to daleko. No, budu mi to opakovat. Já nechci, nezavrášť. Lea. Mě udal, to je takové. A ne, zabili Lea. Navítal skeletu, který nepřežil svého dě... který nezachránil svého dědečka. Tak dobrá, maka. Ale teď vážně, už by jsem chtěla, aby se mi to povedlo. Mně je to jedno, už tady nemůžu ukrát. Proč tady se nemůžeme svíst tak sáne? Jo, ztratili jsme je. Teď nemůžu ale vyměňovat jiný auto. Já se chci zabít Lea a jdu obrovskou rychlostí. Rychlejší už já. Když oni jedou tak normálně. Ale mají náskok, což je na tom to nejhorší. Počkej, já to stihnu. Jo, já to asi stihnu, fakt. Tak nejde, já to stihnu. Jo, já stíhám. Stačí vám to, že já stíhám. Aj nás. Už tak dlouho jsem nehrál na fej, že něco. A jak, ale já to stíhám, normálně já to stíhám. Ale jestli to stihnu, tak jsem borec. A zase jsme se ztrásli. Já to chci stihnout. Ujebalo. To je jediné, co chci, je zatím to stihnout. A hlavně Hemrinu uniknout. Ne, aby mě zase dostali jako vždycky. Teď mi to táčí. Já to zase stihnu. Já to zase nestihnu, bože svatý. Emry, ne! Já to hned měl zabiju. Vážně, rychlost není zrovna moje. Dobrá, to se rychle musím na uklidnění. Nevím. Nejsem tak dobrý jako Flygon. Tak ale teď už fakt budu rychle jako blesk. No, to jsem hodný. A dokonce odemčená. Máte smůlu. Jeden. Oni si nesu rozpek. Jedu ženu zde mě, jedu jako blesk. Tak 4 minuty. Sakra co?
střelím kolo nebo třeba to auto nechce naslouchat. Že já hlavně. Už tam to auto tak drifuje. Už na rychlost. Já to by to skalit. Oj, no, to dělá by to skalit, ale nemáš ho fotku, kde byla. Jo, to stíhám. To jsem. Na to skolik jsem byl. Dobrý. Tohle bys dneska nebyl. Já ti. Já ti. Klid. Klid. Minu tě se tam skoro. Půlce cesty. A čas ani ještě nebyl půlce. Kdyby nebylo policajtů? Ne, kdyby nebylo vydán, ten jako musel zaklonit tu svoji hlavičku, aby se mu zlomila. Ne. Sakra, tam zase stojí pěkný. Pár. Sakra! To mi ještě stačilo. Bože můj, já to nikdy nedokážu jako. Je to tak. Ne. Co po mě ty pitomci chtějí? Ne, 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 Magdalena! Zmi z toho auta! Já už to mám! Jo! Jeden. To bylo opravdu velké zdržení. Je to plyn. Já tam napíšu nein. Já už jenom píšu! Bude na ně tak kusat mečem, dokud to nebudu mít žádný nic na s tím vykochání. Budu mohla drážit všechno jako. Fuj. A to byl až velký stack, co? Smlkni, ty MPD. Perfekt. Uvej. Cool. Hola, tak já jednou se do něj nabourám, oni hned z toho obvinují o mě. Ale já si prostě jen pár bych zabiju. Hlavně jim ujedu. Já to musí být ten nejhorší part v historii všech partů Mafie 2. Thank you.
náhoda dělám. Čas je v půlce, myslím v půlce. Pustí. Čas je v půlce. Půlce? Ne, jo, čas je v půlce, myslím v půlce. Spí. A schle!